Nedávno náměstek pro dopravu Adam Scheinherr napsal: uzavřeme memorandum o spolupráci mezi ministerstvem dopravy, Prahou, Středočeským krajem, SŽDC a ŘSD. Jeho cílem bude co nejrychlejší dostavba celého Pražského okruhu, vybudování vlakového spojení Praha-Kladno s odbočkou na letiště, železničního tunelu z Karlína na Smíchov nebo napojení Prahy na plánovanou vysokorychlostní železnici Drážďany-Vídeň. A nijak ve svých plánech nevniká. Všechny současné politické sliby hovoří v podobném duchu, tedy modernizovat a stavět nové tratě pro osobní dopravu. S těmito plány v celku souzním. Rozvoj osobní železniční dopravy je jedna z investic, která Praze dlouhodobě pomůže řešit kolony, zpříjemňovat přesuny po městě a zlepšovat ovzduší. Nepřímé ekonomické přínosy pro mobilitu obyvatel a pro životní prostředí jsou poměrně nepopiratelné. Ale jedna věc mi v těchto plánech zoufale chybí. Vůbec, ale ani trochu, se nevěnují nákladní dopravě. Právě stojíme kousek východně od nádraží Praha-Libeň. Zde se od tříkolejného koridoru na Kolín odděluje zdánlivě nepodstatná jednokolejka. Tato jednokolejka brzy odbočuje doprava a poté, co překoná kolonie v Hrdlořezích a tunelem podjede vrch Tábor, dojíždí do nákladového nádraží Praha-Malešice. Poblíž nalezneme poštovní překladiště nebo depo a ryby. Dále trať pokračuje do Hostivaře, a to ve dvou trasách. Jednak vpravo směr Vršovice a depo Českých drah a druhak vlevo směr Uhříněves a tamnější terminál Metrans, tedy největší kontejnerové překladiště v Česku. Z pohledu cestujícího vás tento popis asi příliš nezaujal. Žádné moc lákavé cíle, že? Ale zamysleme se nad tím ještě trochu obecněji. Místa, která jsem vyjmenoval, patří mezi nejdůležitější uzly v Praze z pohledu technického zajištění provozu vlaků a konečně nákladní železniční dopravy. Z depa Českých drah je denně vypravována většina vlaků místní i dálkové dopravy z Prahy a z kontejnerového terminálu Metrans jezdí několikrát denně vlaky do přístavů v Německu. Tyto vlaky tvoří přes 5% celkové nákladní dopravy na české železnici. Kromě toho, když se vrátíme k naší jednokolejce z Libně do Hostivaře, má toto trať lehký smysl i pro osobní dopravu. Od letošního roku zde jezdí každou hodinu osobní vlaky linky S49. Aby provoz na té jednokolejce lépe fungoval, je dlouhodobě v plánu zde zřídit tzv. Libeňský přesmyk. Trať by byla z Libně až do Malešic zdvoukolejněna a toto napojení na koridor by bylo provedeno mimoúrovňově. Tedy vedl by zde podjezd na opačnou stranu koridoru, který by se napojil na kolej na opačné straně. Díky tomu by vlaky mířící potom severním směrem nemuseli křížit celý koridor. To znamená, že by nemuseli čekat na úplné volno a přibyla by ta kapacita nejen na původní jednokolejce na Malešice, ale i na samotném koridoru na Kolín. Ale koho toto zajímá? Skoro nikoho. Všichni se těší, až se projedou novými vlaky po rychlých tratích, až podjedou Prahou tunely a až vystoupí na nových zastávkách. Ale má toto všechno smysl bez podpory nákladní železnice? Osobně mi velice líto, že se právě na tento obor zapomíná. Nákladní vlaky odlehčují silnice od kamionů, ulevují ovzduší ode všech splodin, čímž přispívají k řešení klimatické krize a pomáhají ekonomice podobně jako osobní železnice. Jasně, že návrhy na nákladní modernizace nejsou tak lákavé a titulky v novinách nebudou tolik táhnout, ale právě proto jsem tady já a přimlouvám se za to, aby se na nákladní dopravu nezapomínalo.